Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda ve Zmola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijeme především se značkou Esqvalo. Esqvalo je ženskost, smyslnost, krása a také trendy. Je pravdou, že Holanďané milují módní trendy, ale vždy je napasují do té módy tak, abyste si ty šaty samozřejmě mohli vzít i další sezóny. Jde vždy o vás, pamatujte na to. Vy se musíte cítit v šatech dobře, ale smažte si všechny moly a nánosy, které jste si tam jakoby za ty roky nastřádali. Zkuste vnímat módu v radosti, v kráse. Zkuste se na sebe podívat s láskou, i když nemáte velikost 34 nebo 36, ale oblékejte tvary teď a tady naplno. Jednoduché to je s pomocí šatů a my si vlastně celý tento díl budeme hodně povídat o postavách versus jak napojit oblečení na to léto, protože v létě jsme hodně odhalené, často vlastně se nemůžeme ani zahalovat, jelikož nám ty teploty nedovolují se balit, tak vy chcete být od hlavy až k patě třeba zahalený. Tak tady si ukážeme, kdy je to fajn, kdy schováme tohle nebo onohle a jak s tím pracovat na různé typy postav. Za mnou už vidíte nádhernou kolekci, která skýtá mnoho vzorů, od ikatového vzoru, který je takový podobný, dá se říct, batice a je velmi takový něžný, jemný, až po vzor, který je tady za mnou trošičku s cestování, nám něco ukazuje, jsou tam takový velbloudi, takže možná Afrika, Marrakeš a tak dále. No a jak jinak než trendy háčkování, trendy přehozy v různých variantách a my si ukážeme, na co si dát pozor, abyste si i vy do šatníku vybrali ten správný a nosili ho co nejčastěji, protože o to nám vlastně jde, abyste ty věci měli rádi, abyste je rádi nosili a abyste v nich prostě čarovali ulicemi, protože když jdete tady spokojená, šťastná, vyrovnaná, v nádherných šatech, tak opravdu kouzlíte. Pojďme se podívat na kouzelný vzor, který skýtá mnoho barev a to jsou lososová, lomená bílá a béžová. Thank you.
Milujete šaty, milujete prostě tu pohodu, že na sebe hodíte jeden kus oblečení a nemusíte nic řešit. Dobře, v pořádku, rozumíme. A v tomto vzoru jsme pro vás připravili rovnou tři verze. Já mám na sobě zavinovací střih a milá ženy, ten patří mezi střihy, které jsou neskutečně slušivé. Ať už máte proporce jakékoliv, tak zavinovací střih je tak efektně zajímavý pro typ postavy jablíčko, ale také typ postavy přesýpací hodina, hruška. Záleží opravdu, jak vy ho zavážete, jakou vůli tam dáte. A tady vidíme, že je tu klasicky vsazený rukáv. Rukáv kryje paži, takže ty ženy, které mají radši ty kryté paže, což někdy chápeme a někdy se divíme, protože jsou to pouze vaše představy a předsudky o sobě samé, tak je tady krytý ten rukáv, ta paže. Zavinování trošičku mírně nad pás, jemně, vždy udělá delší nohy a to, že tady je vlastně rozparek tím, že se ty šaty zavinují, tak velmi efektně vypadá při chůzi, kdy se mírně ta přední partie rozvírá. Není to jako až ke koleni, ale je to jenom jemně, mírně. Ten volánek, to není volánek, to je v podstatě takový širší volán, je i na spodní partii, volánky jsou potom jemně tady a vlastně na tom rukávku. To je ten trendy prvek, který se nyní objevuje v módě. Vrátily se nám trošičku volány, volánky už druhý rok, druhou sezónu do módy. My jsme velmi, velmi rádi, protože je to kapka ženskosti, která trošičku v té módě možná chybí a v České republice bych řekla, že ta ženskost obecně se z ulic vytratila. Takže už to, že budete mít na sobě šaty, je velmi, velmi výjimečná událost v podstatě. Ale tyto skryjí kolena, skryjí ramena, skryjí lokty, skryjí všechno, co chcete jakoby skrýt a přitom krásně prodlouží tuto partii ší a můžete mít i větší poprsí, protože ty zavinovačky prostě sedí. Tím, že tady jakoby nezůstává ten materiál volně. Ale pro ženy, které milují rozvolněné šaty, vzdušné šaty, tak tady máme střih, který je úplně, úplně jinak řešený. Má zase opět průramky, ale ty průramky jsou hluboké až k pasu. Takže vytváří vlastně úplně jiný efekt, než byste na šatech čekali. Je tam opět výstřih, vidíte, že Esqualo často volí výstřihy. My jsme za to velmi rádi, protože ženy, které jsou třeba i menší, drobnější nebo mají větší poprsí, tak často touží právě po výstřizích, aby si tím opticky tu postavu trošičku prodloužili a oblast krku. A mě baví na těchto šatech velmi záležitost, kterou možná neuvidíte na první pohled, ale zde jsou vsadky. Takže celé ty šaty, ta spodní partie těch šatů z boku má vsadky, takže vy když jdete, tak se to tak krásně vlní ty šaty. Je tady teda součástí pásek ze stejného materiálu, ale když já ho takhle otevřu, tak vidíte, že je to velmi pěkný střih třeba na typ postavy jablíčko, protože jablíčka mají pěkné nožky a ty chceme ukazovat. Takže ta kratší délka, která je mě nad koleno, tak vlastně je ideální pro typ postavy jablíčka. A například ženy, které mají větší poprsí a ty zadečky menší, to znamená trojúhelník na špičce a třeba i širší ramena, tak to je také jejich střih, který je velice, velice vhodný na tento typ postavy, protože tím, že jsou kratší a tady uvolněné, tak vypadají nádherně. Vy už určitě znáte naši kolegyni Janu, která teda určitě ten typ postavy má, takže kdo má podobný typ postavy, má rád tento styl, tak určitě koukněte na Janičku na videích, protože tam uvidíte právě ten typ postavy a různé stylizace, jak vypadá velmi pěkně v šatech. Takže toto jsou kratší verze, opět kryjeme paže, opět kryjeme ruce, tentokrát zase trendy, ale uvolněným rukávem. A pro ženy, které milují ramínkové šaty,
No tak tady je jeden nádherný skvost. Záměrně jsme zvolili do videa vlastně všechny holky, které tady mám, tak šly v ramínkových šatech, abyste viděli, že tady nezáleží na výšce, nezáleží vlastně téměř na ničem. Ty šaty jsou tak nádherně střižené tím, že mají empír, který můžete vázat nebo nemusíte. Jestliže nechcete vázat, nechcete přetínat tady tuto partii, tak si zavážte mašličky jenom takhle jakoby na stranu a vlastně nebudete přetínat tu nádhernou vertikálu, která nás opticky prodlužuje do výšky. Jsou zde nastavitelné ramínka, což je velká výhoda třeba při nižší postavě. Když máte nižší postavu, tak samozřejmě ty proporce jsou trošku jinak a mohlo by docházet k tomu, že ten výstřih budete mít až příliš hluboko. Takže tady je to super. A ve spodní partii pro oživení vlastně tam takový široký volán, široká kaskáda, která dělá na těch šatech to wow. Je tam delší délka, je to podkolení délka, takže zase šaty pro ženy, které se nebojí ukazovat paže. Já si myslím, že často máte v hlavě zbytečné předsudky a zbytečně se korigujete do nějakých jako rovin, kde nemusíte. Tyhle šaty skutečně, kdo ukáže ruku, kdo se nebojí, tak je může mít. Jsou nádherné všechny materiály, které jsem vám teď ukázala, jsou z viskózy. Je to chladivý materiál, který je velice, velice příjemný do těch pár milých horkých dní, které nás zřejmě čekají. A protože vím, že některé z vás jsou kreativní a šaty by jim nestačily, tak tady máme sukni, která je čtyřdílná. A vy už určitě z videí víte, že sukně, která je čtyřdílná, je seštíhlující, skvěle sedí i na plnější boky a vypadá prostě báječně. Tak, abyste si mohli vytvořit vlastně iluzi šatů, tak jsem pro vás ještě tady objednala tílečko. Já to na chviličku tady sundám, to úžasné sako. Ale objednala jsem tílečko, takže vy vlastně si můžete vytvořit z těchto dvou kousků šaty. Takže chci ramínka, ale nelíbí se mi třeba tento model, nechci tam mít ten empír. Tak tady máte vlastně opět tílečko, které je na posouvací ramínka a je to vlastně zavazovačka vepředu, takže zase trendy záležitost, takhle dohromady, perfektní. No a kdo miluje saka, tak si potom na tento vzor může pořídit značky Tová sako, které je wow, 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 to je nádherná barva, která je do takové světlé zelené olivy. Já vám záměrně obléknu, protože to je krása. A tyto tato barevnost je za mě úžasná. Takže kdo zvládá saka prodloužená ve stylu trošičku Pretty Woman na šaty, tak toto je za mě úplně velmi, velmi zajímavá kombinace, ke které už můžete vlastně botičky různých typů. Od bot, které jsou teniskového typu, po mokasínový typ, až po třeba něhu, která je v podobě takhle zajímavé boty, velmi pohodlná. A nebo čím dál oblíbenější cuklíčky, pantoflíčky, které mají tentokrát teda takový jemně zlatavý řetěz a zase odstín z těch šatů, takže tady vidíte, že to bude vypadat nádherně do kombinace. A cože za další vzor jsme si pro vás připravili? Pojďme na video. Afriky.
vzor něčeho mimořádného, kde se snoubí zajímavé barvy. Najdete zde medovou, korálovou, žlutou, pink. Jsou to nádherné barvy, které když se smíchají dohromady, tak je to pocit radosti, krásy, ten materiál, kde je to viskóza, pohodlí v pase, zajímavá třásňová záležitost a kaskády. To je v rychlosti sukně, která je bez počívky, sedí téměř každé postavě a teď si říkáte, ježiši, ale já mám tady povolené břicho a já když si vezmu jako tu sukně do pasu, tak mi to tady jako vyletí. Já už vás úplně slyším. No samozřejmě, jenom blázen by si oblékl top nebo tričko do sukně. Je mi jasné, že pokud jste třeba například už maminkou nebo babičkou, tak třeba ty břišní svaly nemáme v takové kondici. Ale proto jsou tady tyto topy a sami vidíte, že ta spodní partie těch topů je vlastně ozdobná, takže je určená nahoru. Dává se nahoru proto, aby nám tam vytvořila trošičku jakoby podkáz, něco jinak a tím pádem ten přesah mezi tím pasem a bokama, pokud nemáme toto pevné jako skála, tak tam nepůjde tolik vidět. Nebo když zvolíte například tento háčkovaný top, tak nepůjde vidět vůbec. Jelikož ten háčkovaný top je vyloženě volnějšího charakteru, pozastrčíte na uzlík a vlastně vytvoříte si takový efekt, kdy ten podkaz zamezí tomu, aby to šlo vidět tak, jak vy teď přemýšlíte nad tím v těch hlavách určitě. Tak, tady máme háčkování, transparentní materiál, prostě pletení, ale upletla jsem si doma, ale v tak překrásném materiálu a nádherné barvě, především k této sukni, ale nejen k ní samozřejmě, že cardigan s tílkem je úžasná kombinace, úžasné duo. Takhle vřele doporučuji. Ať už budete volit doplňky, které jsou za mnou, kdy prostě tato bota zase k té kolekce vypadá perfektně. Ale já jsem myslela i na ženy, které potřebují chodit celý den. Možná vycházím právě z vlastní zkušenosti, kdy do práce chodím pěšky, jsem tady v práci dlouho na nohách a pak jdu zase pěšky. A tím pádem nemůžu mít botu, kterou třeba ten celý den úplně nezvládnu. Ano, tyto jsou pohodlné, souhlasím s vámi, ale když bych měla zvolit tu nejpohodlnější obuv, kterou tady máme od značky Hispanitas, tak je to tato. Že ji nemůžete nosit k této sukni. Můžete. Je to jenom ve vašich hlavách, ve vašich myslích. Vyzkoušejte to. Zkuste si to obléknout a uvidíte, že nejenom, že vám ta bota ubere roky, ale to pohodlí znásobí ten magický užitek z té boty, ten zážitek, protože ona je opravdu hodně měkonká, nevyzouvá se. Já v ní dokážu běžet a ta bota se mi nevyzuje. Je nastavitelná, takže na různé šíře chodidel. No a ta barva, posuďte sami, ta barva je prostě top. Takže toto jsou takové čarovné kousky z kolekce, která mi připomíná Marrakeš a Afriku. A mám na sobě vlastně šaty, které opět vidíte, že jsou nádherně proporčně řešené. Kryjí paži až k loktu vlastně máme zakryto, v širokém rukávku, je tam výstřih, můžete si tady jakoby ty knoflíčky rozepínat, jak je libo, stahovat v pase, jak je libo. Je to mírně, jakoby bych řekla, tak jste pasové linii. Některé ženy to budou mít v pase víc, některé míň, ale jakoby jde o to, abyste si uměli stáhnout tu siluetu a ve spodní partii je volánek, já nevím, jestli to jde vidět z těch velbloudů a já mám všechny šaty u nás vlastně kratší, asi zhruba o 5 cm, než budete mít vy na druhé straně. Měřím 174 cm a mám delší nohy, takže já skutečně všechny sukně mám potom velmi krátké, takže ty to budou krýt partii kolen. Já mám kolena ven, se vám přiznám teď aktuálně. Takže šaty lehonké jako dech, mimořádně pohodlné, prostě na ty 40 ideální záležitost. Říkala jsem, že vám ukážu ještě trend a jak jej nosit vlastně tohoto léta, tohoto roku. Kdybyste si měli pořídit jenom jeden kus, protože vás peněženka nepustí. Máte šaty, máte tamto, ale chcete něco, co vám zaktualizuje ten váš šatník, tak je to určitě háčkovaný top, cardigan, cokoliv z transparentního materiálu. A záměrně tady držím dva.
přírodní barva, to znamená barva ovčí vlny, někdo tomu říká jemná béžová, je to v podstatě jedno. Tady jde spíš o to, abyste si uměli vybrat mezi tím a tím. A je to zřejmé, podle mě na první pohled, je ostřejší to háčkování do grafičtějších vzorů, i ten materiál je mírně pevnější, takže to bude velice vhodné pro ženy, které jsou trošku ráznější, ostřejší, výraznější. A tady tento tam je trochu romantika, takový ten boho, šik, něco jinak. A ten je teda dostupný na www.legabriela.cz hned ve třech barvičkách. Bílá, černá a tento přírodní kousek. Poslední vzor, který tady máme, ikatový vzor, opět vychází z dovolenkové atmosféry, z ciziny, z Afriky, z nějakých jakoby vyloženě cestovatelských choutek. A tady máme vzor, který je, bych řekla, i velice vhodný na svatby, protože je nenásilný, ne tak výrazný, ne všichni chcete jít ve výrazných vzorech. A tady se snoubí jemná, béžovo taková, hnědavá, s nádechem právě trošičku do té lososové a jemná bílá. Perleťové knuflíčky a střih, který kryje ramena, kryje kolena. Výstřih si můžete definovat sami. Je tam podšívka, která je ale vlastně dva v jednom, takže můžete ty šatičky pod tím vyndat a nebo je tam nechat. Je to čistě o vás. A já tady zmíním jednu věc, na kterou se mě mnoho z vás ptá. Je tady takové poutko z řetízkového stehu, kdy vy ho odděláte, když chcete jenom tak, že odstřihnete to poutko a je to hotovo. To znamená, nemusíte tam mít ta poutka, pokud nenosíte opasek, tak vlastně jsou tam navíc a vy si můžete nechat tu linku opravdu volnou, rovnou. Apeluji třeba na ty postavy jablíčko, které nemůže mít právě ten opasek v tom pase, ublížilo by mu to, takže stačí to oddělat a máte to. Tím pádem máme další šaty, které jsou velmi, velmi vhodné pro různé typy žen. A teď si říkáte, no jo, ale já chci ještě ukazovat paže, mě to baví, anebo jsem si prostě za poslední dva roky prošla transformací, já už nebudu bazírovat na hloupostech, podívám se na sebe s láskou, s úctou k tomu tělu a zjistím, že vlastně to, co jsem dělala v posledních 5 let, že jsem už nenosila ty tílkové šaty, nenosila jsem odhalené ruce, protože se to nehodí, už mám věk, nemám pěkné ruce, sice jsem si to řekla jenom já, ale to je v pořádku. Tak jestliže jste tohle všechno zvládli za ty poslední 2 roky odstranit a začali jste se mít rádi, tak já vám gratuluji, protože kdy jindy než teď, většina z vás ještě stále může nosit tyhle ty typy věcí, akorát vy sami zakazujete sami sobě to dělat. Vlastně mít radost ještě z toho, že skutečně můžete. Můžete. Tak pojďme na to. Tílečko, které má jemné kamínky, respektive perličky v takové slonové kosti v barvičce. A ty krásně harmonizují s tílkem, které je podčité, má ty špagetová ramínka, které jsou nastavitelné. No a tady vidíte, že když to spojíte s klasickou sukní značky Esquivel, která je právě nadkolená, pružná v pase, zase opět podčitá, ty nádherné efekty, které nám opět evokují tu Afriku, tak když to spojíme dohromady, je to nádhera, nádhera, nádhera.
A já si to tílečko ještě nechám v ruce, protože tady máme ještě volné kalhoty. Vy dobře víte, že kalhoty širokého rázu jsou velmi moderní, v tom ikatovém vzoru překrásné. No a když spojíte tílečko takhle do kombinace, tak vlastně získáváme takový sofistikovaný look. Já bych řekla, že to je opět model, který by mohl zvládnout jakoukoliv svatbu. A já vám tady ještě ukážu jednu věc, která to takzvaně jako posvětí. A to je zkrácené sáčko. Takže když to takhle nakombinujeme se sáčkem, vezmeme si botičky, které budou elegantní, tak můžeme na svatbu úplně s přehledem. Poslední kus, který tady je z šatů, a vytáhnu ho záměrně, protože všechny ženy, které mají širší bočky, ale mají definovaný krásně pás, tak zpozorní. To je střih pro vás. Tady vlastně vyloženě vykroužíte to, co je na vás nejkrásnější. Široká sukně dole, ta zakryje bočky. Rafinované výstřihy, které můžete dát jako bardot v podstatě, takže můžete si stáhnout rameno ven, anebo ne, je to u vás. No a ten vzoreček na tom přírodním materiálu, jemná, lomená, bílá, to je nádhera spolu právě s tou lehce zlatistou a kvítky. A to je ženskost plné síle, romantika v nenahraditelném kousku. Zabalíte do kufru, jedete, to jsou takové ty ideální šaty na všechny možné různé prostě příležitosti od denního nošení až po tu dovolenou. Mně nezbývá, než vám představit poslední kousek, který vyhotovila značka Tova. A já myslím, že nešel přehlédnout ve videích. A to jsou kuloty, to znamená rozšířené, zkrácené kalhoty do pasu, velmi příjemný materiál, sako, vypočívkované letní záležitost, odlehčené, velice odlehčené. No a já vám přiblížím jenom nádherný knoflík a vám bude jasné, že jakmile se podíváte na tu kolekci za mnou, tak to je barva, která náramně doplňuje celou tuto lososovou parádu. Takže jakýkoliv topík, jakýkoliv háčkovaný kousek se do toho hodí, sako můžete dávat na šaty, no prostě ta variabilita je neskutečná. Aktuálně na www.legabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. Já vám ze srdíčka děkuju za každou vaši objednávku, kterou jste udělali nebo ještě uděláte. Máte spadeno na nějaký kousek. Takže my jsme velmi rádi, že vám můžeme takto přicházet do domovů a podělit se nejen o znalosti, nejen o typy triky, o kombinace, ale také vám nabídnout produkty a kousky, za kterými si stojíme, které milujeme my osobně a věříme, že se vám líbí také. Někde tady lítá odběr, takže kdo nás ještě neodebírá náš kanál, tak určitě klikněte na to kulaté tlačítko a my se vám vlastně přihlásíme vždycky každý čtvrtek v 18.00 Móda bez mola s Le Gabrielou. A kdo by nás rád poznal osobně, třeba nás navštívil, tak v Opavě na Ostrožené 38 se velice těšíme. Mějte krásný nadcházející víkend, užijte si každou vteřinu a opět se uvidíme tedy příští čtvrtek v 18.00. Mějte se krásně, nashledanou.